Invalidovna. Zářný příklad lidské solidarity, unikát české barokní architektury, nedokončený megalomanský projekt, po kterém nese název i stanice metra. Začněme v roce 1648. Právě skončila 30letá válka, která po sobě zanechala tisíce invalidů s mizernými vyhlídkami. Mluvíme o době, kdy neexistovala žádná státem řízená péče o válečné vysloužilce. Někdo měl štěstí a postarala se o něj rodina, nebo našel místo ve špitále. Jiný měl štěstí, že mu zbyla alespoň jedna ruka a stal se třeba drábem. Ostatní skončili jako žebráci. Do této neutěšené situace vstupuje Petr Strozzi. Petr Strozzi se narodil v roce 1626 do významného florenského rodu Strozzi. Jeho otec ale získal od císaře Ferdinanda II. Panství Hořice a Třebovětice a s rodinou se usadili v Čechách. Petr se účastnil posledních bojů 30leté války, včetně jednání, která vedla k uzavření Vestfálského míru. Ve vojenské kariéře pokračoval i nadále. V roce 1657 byl těžce zraněn v bitvě na severu Itálie, z čehož se zotavoval téměř celý rok. Tehdy mu došlo, že není nikdo, kdo by se postaral o zraněné a chudé vojáky. A že on, Petr Strozzi, má prostředky to změnit. V létě 1658 proto sepisuje svou závěť, ve které ustanovuje vznik nadace. Poněvadž v tomto pomíjejícím životě nic není jistého než smrt, leč hodina její jest nejistá, začíná text Strozziho závěti a pokračuje jeho přáním, aby se stárlí, chudí důstojníci a vojáci, kteří ve službách válečných zneschopněli, zaopatřováni byli jídlem, nápoji, šacením a jinými potřebami a nuceni nebyli po věrných a dlouholetých službách válečných žebrati nebo docela ve zkázu přijíti. Závěť stanovila, že pokud Strozzi zemře bezdětný, většina jeho majetku půjde na vybudování útočiště pro invalidy. Pravděpodobně měl ovšem na mysli mnohem skromnější ústav na svém hořickém panství. Po zotavení pokračuje Petr Strozzi v kariéře důstojníka císařské armády. O 6 let později poráží Turky v bitvě u pevnosti Nový Zrin. Když ale děkuje nastoupeným vojákům za jejich statečnost, dostihne jej zbloudilá turecká kulka. Petr Strozzi, bezdětný, umírá. Po Strozziho smrti se majetku ujímá jeho manželka Marie Kateřina. V následujících letech fond narůstá a svými dary ho podporují i další šlechtici. Marie Kateřina přežije svého muže o 50 let. Rovněž umírá bezdětná a svůj majetek také odkazuje nadaci. Zatímco Strozziho fond bohatne, habsburská monarchie strádá kvůli vyčerpávajícím tureckým válkám. Také zaostává za okolními zeměmi v péči o válečné vysloužilce. Ve Francii už stojí slavná pařížská invalidovna a další nacházíme například v Londýně nebo Dublinu. Kde teď vzít peníze na stavbu invalidovny, přemýšlí Karel VI., habsburský císař a otec Marie Terezie. Nakonec rozhodne, že invalidovnu nechá postavit z peněz Strozziho nadace. Navíc v Praze a ne v Hořicích, jak si Strozzi původně přál ve své závěti. Ihned jsou zakoupeny rozsáhlé pozemky 2 kilometry za městskými hradbami na takzvaných špitálských polích. Z původně skromného záměru se nyní stává obří projekt. Pro stavbu je vybrán monumentální návrh známého architekta Kiliána Ignáce Dientzenhofera. Podle výkresu má vzniknout ústav pro téměř 4 000 osob. Skládá se z 9 dvorů, každý o délce 100 metrů. Kostel uprostřed, vlastní nemocnice, jatka, pekárna, pivovar. Vznikne tak malé soběstačné město a pokud se podaří dokončit, půjde o největší invalidovnu v Evropě, možná na celém světě.
Na základní kámen spíše jen poklepává císař Karel VI. Je stále otřesen, protože před měsícem na honu omylem zastřelil blízkého přítele. Po postavení prvního čtverce dochází peníze. Všechno se musí uskromnit. Třeba místo kostela je dočasně zřízená kaple v prostoru původně plánované jídelny. Dočasně v tomto případě znamená na pořád. V roce 1735 se do budovy již stěhují první obyvatelé a o 2 roky později je stavba definitivně dokončena. Pochroumané zdraví ale pořád nebylo jistou vstupenkou do invalidovny. Jednou ze Strozziho podmínek v závěti bylo, že péče se mělo dostat pouze habsburským vojákům katolického vyznání. Toto pravidlo se časem uvolnilo, ale každodenní účast na mších byla jednou ze základních povinností každého invalidy a nedodržení se trestal. Také na nedalekém hřbitově, který k invalidovně náležel, byly hroby evangelíků nadále striktně odděleny od ostatních. Hřbitov vydržel na svém místě až do povodní v roce 1890. Některé náhrobky i z ostatky vojáků byly poté přeneseny na olšanské hřbitovy. V invalidovně vládl přísný vojenský režim. Budíček v 6 a večerku v 10 ohlašoval bubeník. Na ubikacích, vzhledově podobných trojlodním kostelům, bydlelo průměrně 30 invalidů. Horní arkády byly původně otevřené a žili tam poddůstojníci nebo invalidé se svými rodinami. Zvyk bubnovat vydržel až do počátku 20. století, kdy prudký nápor větru omotal pásy bubnu okolo opilého vojáka a téměř jej udusil. Oblíbenou zábavou vysloužilců byl alkohol. Jeho nadužívání bylo ale v invalidovně zakázané. Invalidé pochodující pravidelně do blízkého pivovaru pro pintu piva si v okolí vysloužili přezdívku pindíci. Opilství také patřilo mezi nejčastější přestupky. Například nejstarší invalida měl právo nosit zlatou pamětní medaili, takzvanou seniorku. Jeden z nich ale v opilosti seniorku prodal a od té doby nosili starci pouze imitaci. Je známý i případ, kdy slepému invalidovi ostatní potají upíjeli pivo. Nepomohlo ani to, že si zakryl sklenici dlaní. Počet invalidů během let z různých příčin postupně klesal. Budova sloužila svému původnímu účelu do roku 1935, kdy byla většina invalidů přesunuta do nového ústavu v Hořicích. Trvalo tedy celých 277 let, než se naplnilo Strozziho přání pečovat o invalidy na svém tehdejším panství. Do invalidovny se pak nastěhovaly nejrůznější instituce. Nejdéle zde zůstal vojenský ústřední archiv a depozitář Národního technického muzea. Ještě je třeba zmínit nejslavnějšího obyvatele invalidovny, fotografa Josefa Sudka. Před první světovou válkou byl Sudek vyučený knihař. Na italské frontě ale přišel o pravou ruku a najednou nebyl nikým. A právě při svém pobytu v invalidovně v letech 1922 až 27 se rozhodl povýšit svoji amatérskou zálibu a rekvalifikoval se na fotografa u profesora Karla Nováka. Když jsem se pak dostal na státní grafickou školu, byl to novej svět, popisuje Sudek. Profesor Karel Novák byl nobl pán, inteligentní, to se hned poznalo, protože snášel moje výroky o prdích, jak mi zůstaly ve slovníku z války. Taky se mi na něm líbilo, že ukazoval sbírku fotografií a nic k tomu neříkal. To je přece krásný, když se k fotografiím nic neříká. Do historie invalidovny se vepsaly také 2 povodně, každá tragická trochu jiným způsobem. Povodeň v roce 1890 přišla nečekaně, uprostřed noci. Řečiště Vltavy tehdy vedlo blíž invalidovny a rozvodněná řeka se dostala i do budovy, ač pouze do výšky několika desítek centimetrů. Hrozilo ale, že voda strhne tehdejší pontonový most.
Oddíl zákopníků proto vyrazil uprostřed noci na záchrannou akci. 20 vojáků té noci přišlo o život. Jejich oběť připomíná obelisk v místech, kudy vedl břeh Vltavy. Uplynulo 112 let a přišly katastrofální povodně roku 2002. Voda v budově vystoupala do výšky 3 metrů a kompletně zatopila archivy umístěné v přízemí. Většinu archiválií se sice podařilo zpětně zachránit, ale mnoho cenných materiálů bylo nenávratně zničeno. Jestli bylo něčeho v posledních letech v Invalidovně nadbytek, tak to byly prázdné chodby a krásně omšelé místnosti. Díky tomu se budova stala cílem filmařů z celého světa a důkazy o jejich přítomnosti jsou nenápadně schované po celém objektu. Natáčely se zde například filmy Amadeus, Masaryk, minisérie Marie Terezie nebo seriály Genius, Carnival Row a 12 opic. Po letech chátrání se do Invalidovny opět vrací život. V roce 2017 byla prohlášena národní kulturní památkou a brzy začne její kompletní obnova. Odkaz Strociho výjimečné solidarity a zhmotnění nadčasové sociální myšlenky tak zůstane zachováno i pro další generace.